Musíme dávat bacha, aby nás někdo neviděl zvenku. Tady flašky od vína. Tady nějaká malba s vínem. Jako pecka, no. Jo. Starý flašky. Dick, hej. Jsme říkali, že bychom potřebovali pistol, ne? Vyfotíš ty. Tak mi to pošleš. Odsaď jsme přišli. Tady se dá dostávat Dick. Starý nějaký autičko. Trabant, ty. A to si někdo dal hodně záležit. To šidlička skládat si. Bacha, mám kouknu. Jasný, neboj. Tak jdem dál. Ale koupelna. Pojedeme ještě nasranej hajzl. To pavouci, vole. Fuj, ty vole. Samej pavouk. Zrcadlo.